nového stanoviště bude zhruba od dubna příštího roku startovat za pacienty vrtulník letecké záchranné služby na jihu Čech. Základna vzniká v areálu letiště České Budějovice v Plané u Českých Budějovic. Heliport pro záchranáře staví Jihočeský kraj za téměř 40 milionů korun. Takhle by mělo podle počítačové animace v budoucnu vypadat nové stanoviště letecké záchranné služby. Víceúčelová budova vyrůstá v areálu letiště v Plané u Českých Budějovic. V současné době je hotová hrubá stavba. Je v podstatě zastřešený hangár, většina těch místností podle našich připomínek už je hotová a budou se dělat ty nejdelší samozřejmě dokončovací práce. Podle náměstkyně hejtmana Ivany Stráské měla stát stavba 80 milionů. Nakonec se náklady podařilo snížit téměř o polovinu. Pro obslužnost regionu bude velkým přínosem. Kromě posádky letecké záchranné služby tu vznikne i další výjezdní místo pro 3 sanity zdravotnické záchranky. Zázemí tu najdou i hasiči a policie České republiky. Protože se snažíme zlepšit dostupnost posádek záchranky i na území Českých Budějovic, tak tam bude umístěna posádka pozemní záchranné služby, která bude mít dosah jednak na tu oblast kolem Litvínovic, ale bude velmi snadno dosahovat i do oblasti Křemže a toho severu boletického prostoru. Je výhodné, že toto stanoviště vyroste u nás na letišti, protože letecké činnosti, které nad územím Českého kraje probíhají, je třeba byly z jednoho místa, je lepší dostupnost do města, záchranka obslouží i E55 silnici celou část zde pod Šumavou a navíc zde bude vybraná navigace, takže oni se budou moct vracet i za horších stížených meteorologických podmínek a myslím si, že je dobře, když to bude v jednom místě všechno. Heliport letecké záchranné služby se v současné době nachází na letišti Hosín. Podle Stráské je situace komplikovaná i tím, že na Hosíně je letecká záchranka v nájmu a vlastní prostory jsou proto nutností.